Tak určitě, zdraví vás Music Crew, dalšího dílu Play for Free Battlefieldu. Tak, ano, dneska za L85A2 u Assaulta. Ale jakože už docela pozdě večer, už po 9. hodině a já už tu nemůžu dlouho být, takže já musím rychle natočit do prdele nějaké to video a jak vidíte, tak si to tu pěkně šijou. Opět napsal někdo, že chce L85A2, tak prosím. A klidně pište vás klidně víc. Zkusím natočit všecko, co bude možné a dostupné. Takže určitě, není problém, komentujte, co nejvíc to půjde. Ty vole, tak to jsem nečekal. Já si to stopuju, protože minulé video mělo 18 minut, to jsem posral. To má být 10 minutovka, aby vás to taky nenudilo, takže já si to stopuju na stopkách radši. Jo a dneska tu nikdo není, protože já jsem teďka přijel dom po dlouhém náročném dnu a proto musím ještě stihnout natočit to rychle to video. Jinak mě zhejtujete za to, že to netočím každý den. Ale rozhodně to nebude bývat furt každý den, protože já prostě pondělí čtvrtek nemůžu a jinak třeba, nevím, nestihnu to nebo tak, ale budu se snažit. Updated Steve 3. Steve, ty jsi updateoval na novou verzi za snipe, jo? Ty vole, proč tím nejde normálně projít? Tak. Vyborně, a já, mě ani nevadí, že nás tak ty spawn killujou, mě to baví. Co to sakra? Tak jo, tohle už je nebaví. Tak vidím, že dohrajem tuto hru jenom. Hej, šiťáci. No, aspoň se to nebude dávat na to. Neutum moc dlouho. Sakra! Ty vole, oni jsou nějak extra dobří. Že by. No jasně, 6-0, 7-0, no tak to je podezřelé. Killuje pořád. Tak. A tam nejdu, protože... Tak. Ale no tak. To tě fakt baví, ty magore? Nevadí. Můžu si za to sám, že jsem na servu s cheaterama. Ale aspoň je to o to větší zábava. Teda zábava ne. Zrušení jsem chtěl říct. Ale pro vás to asi není zase také zrušení, když je furt zabíjí, že? Ale fakt to, co jsem do toho dal už do té hry, tak znova dávat nechci. Takže nový profil se mi nechce zakládat, fakt. Fakt ne. No tak. Ops, toto je hrozně přesná zbraň. Ej, to nemůže myslet vážně. Kdyby to aspoň udělal nenápadně, to je magor. A ještě s pečengem, no. Ups! Vidíte to všichni? Zmenšila se mě hrací plocha. Ty vole.
Tak tohle ne, tohle se mi nelíbí. A s tím se blbě míří, ježišmarja, já to mám na malém. Co to? Co to je? No tak. No, minulá hra se povedla dobře, tak tato se prostě nepovede, no musí se to někdy nějak vyrovnávat. Ne? No tak. 28 kunule. Ježiši Maria, no. Ale já jsem tušil, že to nebude nic extra na této mapě, protože jsem ji našel co nejrychleji, tady jsem si nestěl nikoho domluvit. Takže 6 minut video, to je náhrada za tu 18 minutovku minule, to je třetina toho videa. Tak jo. Čau, ti běru. Já jsem zmáčkal blbě tlačítko.